Nazdar, vítejte zpátky u naštvaných ptáků. Budeme pokračovat tam, kde jsme skončili, už levelem 3-4. Takže jdeme. Máme 3 ptáky. Normálně bych mohl srazit tady toho panáka. Tak, to rozfláká, zničí tamhle ty dva, jenom jednoho, to je blbý. To je dost blbý. Ne, to už nedává smysl. Takže dáme trošku třeba takhle, to zkusíme, to zničí takhle. Ne, to jsem... No i když... Kdyby ten triple pták zničil toho panáka... taky ne. Tady ten je tam blbý pod tím stolem. Tady ten je tam dost blbý pod tím stolem, počkat. Ne, ten pod tím stolem je dost špatný. Je jasně, toho triple ptáka pak musím hodit na tohle. A se vzumem potom zničíme tamhle to. To se mi nepovedlo. To se mi taky nepovedlo. Je potřeba zničit to první prase. A zároveň s ním schodit toho panáka. Třeba něco jako tohle. Tak, teď triple ptáka, toho odpálíme přes celou mapu. Rozbijem tady to, tím zničíme to prase a teď tohle. A na to potřebujeme vzum. Takže pozor, připravte se, vzum. To ne, tohle to ne. No, ta hra mi prostě nemá ráda. Tak. Dobrý, to je v pohodě. Teď odpalíme triple ptáka. Dobrý, to je taky v pohodě a teď vzum. Třeba nějak takhle by to mohlo jít. Vzum, tak. Další level je úspěšně splněný. Jdeme na level 3-5. Co máme k dispozici? Normální. Normální. Normální to je dost blbý. Bych potřeboval spíš bomb ptáky. Ne, tak teď jsem jednoho úplně promarnil. A tady je každý důležitý. Takže. No to je opravdu odolná konstrukce. Já jich potřeboval hlavně odvalit ty TNT, pak už se ty prasata zabijou sami. Je potřeboval tohleto schodit, tohleto bych potřeboval schodit dolů. Aby to rozmlátil ty TNT. To se mi nepovedlo znova. Musím to schválně ze zhora. Ještě bych se na to musel refit. Tak. To je podle mě nesmysl. To je podle mě naprostý nesmysl. Ale ještě to můžeme zkusit. Tak. Ne. To je nesmysl, tohleto, absolutní. Prostě musím nějak tu stavbu přinutit, aby se složila. A rozdrtět to prkno tamhle. To je můj cíl, rozdrtit tohle prkno. Aby se to potom všechno svalilo dolů. Jenomže mi pořád nedochází, jak ho to mám udělat. Teď ze zhora. No to je blbý. S tím ptákem to nedám. Obzvlášť opravdu ne takhle. Znova. Takže třeba nějak takhle. Jo, dobrý. Teď to vypadá zatím nejnadějnější ze všech mých pokusů, dosavadních. Tak, to spadne. Tak, to není dobrý. Já prostě musím za každou cenu zdemolovat tohle. A musíme zbít ještě aspoň jeden pták. No tak to se mi asi nepovede. To jsem zblbnul. Znova. To bude docela složitý. To jsem zase zblbnul. Tak, teď se to všechno se štosuje dolů. Všechno ne. Ale já bych potřeboval, aby se sunulo všechno dolů. Potřebuji to stavbu prostě srovnat se zemí.
takhle se mi to nepovede. Ten první pták musí nějak zázračně, no takhle třeba. Akorát teď to stejně nemůžu zničit. No výborně, ještě víc mi to tam zarvěje, samozřejmě mi to je úplně jedno. Jasně, že jo. Jo, úplně to teď udělám. Potřeba tady to darvat dolů. Skoro. Blbý prasata. Tak. Tak. Já prostě tady to potřebuji dostat dolů, aby se to všechno schrnulo dolů. A zničilo se to tam prostě o ty TNT. Zatím jinou taktiku nemám. Zkusím to zhora. Tak. No, dobrý. Dobrý, hodně dobrý. Tak, to jsem hodně zblbnul zase, něco. Znova, trošku dál, takhle třeba. To už je asi zase moc. Ale není. Tak a teď jste rozdrcený, tohle bylo strašně skvělý. Další level úspěšně dokončen. Jdeme na level 3, 6 už. Vzum. Takže vzumové. Vzum. No. Tohle to je blbý. Zoom. Znova. Zoom. Tak. Zase se sune. To prase, ale to přežije úplně v pohodě. Zkusme vejš. Zoom. To je taky nesmysl. Dobře, tak tenhle level opravdu nechápu. Opravdu nechápu, co v něm mám dělat. Zoom. To znamená, že by to mohlo zabrat opravdu hodně dlouhou dobu. No. Ho, první prase v tomhle levelu zabitý. A to je mi úplně jedno. Já zkusím rozmátit tady tu příčku, aby se vodní tady to nezaseklo. Tak, a teďkon. Zoom. Poslední vzum. Vzum. Jeď. To je problém, to je blbý, to je dost blbý. Každopádně tu dřevinu příčku bych asi mohl rozbít. Zoom. O, to bylo pěkný. To bylo víc než pěkný. To bylo sice moc pěkný, ale pořád mi tady vadí tohleto prase, který jsem nevíc teďkon. No dobrý, ale tohleto prase na jeden zásah nezasáhnu ani náhodou. Zoom. Ne, znova. Takže zkusím rozmátit tady ty prasata. Zoom. Špatný. To je ještě horší než předtím. Zoom. Zoom. Co s tímhletím prasetem, to opravdu nevím. Zoom. Tohleto prase prostě přežije. Fakt nevím, jak on zničí tamto prase. To ostatně je v pohodě, ale tamto prase mi vadí. Zoom.
Zoom. Tak to nebylo dobrý, to nebylo vůbec dobrý. Zoom. Tak pár prasátek zničeno, ale tohleto prase mi tam vadí. Zoom. No, už mám jenom jednoho ptáka, to nedokážu. Zoom, no, co mi to je tohle? Znova, znova, znova. Zoom. Tak to byl první zoom, druhý zoom. Zoom. Pár prasat zničeno, ale tohle to mi opravdu nedochází, co s tím. Ale já ani nevím, jak bych ho měl zničit. Zoom. Podle mě to prostě musí být nějak ze zhora. Tak zrovna ne, ale takhle, aspoň zničím tady ty. Ale teď mi zbyde jeden pták, kterým ho mám zničit. Jak bychom ho zničili? Vůbec nic mě pořád nenapadá. Zoom. Ne. Jenom tak let mě do něj strčí. Znova. Zoom. Je potřebuji nějak zničit tu jeho konstrukci kolem něho. To je jediný způsob, jak ho zdemolovat. Zoom. A to je jenom, když použiju plnou rychlost v zoom. Zoom. Tady potřebuji to nějak zasáhnout, aby ho to zasáhlo plnou silou. Zoom, nebo nejdřív zničím tohle. No, ještě jedno není mrtvý, takže to už můžu rovnou zdát. Ale já chci taktiku na něj. To nebude dobrá taktika. Zoom. Takže zoom. Ne. Prostě ne, ten je nesmrtelný. Zoom. A vzum a letí to pryč. Zoom. To bez se předtím rozjede. Tím je to nějakým způsobem spojený tady to. Takže když se rozjede to první, rozjede se i to prase a to mi vůbec nepomůže. Zoom. A jeden zoom tak. Zoom, zoom, zoom. A další neúspěšný pokus. Pomalu to vypadá, že tenhle level uděláme až příště. Takže mi pořád nezačíná docházet, co s tím. To vypadá nejnadějnější pokus. Kdyby se to nestalo tohle. Zoom. Ne. Zase nic. Zoom už jenom tak. Nijak. Třeba to zkusím zasáhnout do spodní části. Zoom. Skoro ani nehlo. Ale dobrý, dobrý. Takhle to spadne. To je podle mě takový první krok k úspěchu. Zoom. Skoro je mrtvý, ale to je mi jedno, protože to je během dvou ptáků. Zoom. No nic, takže ten level uděláme příště, možná teda ho uděláme příště, jestli se mi vůbec povede dodělat. Takže počkat, ono chcí po to prase, ale stejně nic, zatím čau.